Ponorka Šacht pomáhala zachraňovat trosečníky z lodi Lakonia. To bylo 18. září 1942. Podala zprávu, že 163 zachráněných Italů bylo předáno lodi Anamite. Že má na palubě navigačního důstojníka a ještě jednoho britského důstojníka a udává polohu člunů, na nichž jsou britští a polští trosečníci. Denicovo velitelství odpovědělo nahlášení touto výtkou. akce, o níž podáváte zprávu, je nesprávná. Vaše loď byla poslána, aby zachránila italské spojence a ne, aby zachraňovala Brity a Poláky. Tím se přiblížil prokurátor závěru svého důkazu o zásadní vyhlazovací politice německé ponorkové války. Němci se budou dovolávat nešťastného incidentu, při němž spojenecké letadlo typu Liberator Bombardovalo německou ponorku, vlekoucí do bezpečí čluny plné trosečníků z torpédované lodi. Tvrdí, že německé ponorky nemohly zachraňovat trosečníky, protože by se byly vydávaly podobným útokům v šanc. Prokurátor dokazuje, že bezohlednost vůči trosečníkům byla v německém programu od samého počátku a že incident je užíván jako jedna z výmluv. Prokurátor uvádí svědka Petra Josefa Hajziga, který má vypovídat o řeči, již obžalovaný měl k důstojníkům ponorek, procházejícím pozorovatelským kurzem. Svědek vypovídá příliš podrobně. Předseda jej přerušuje. Okamžik! Nemyslím, že chceme slyšet celou řeč admirála Denice. Chceme slyšet jen její rozhodující část. Prokurátor. Přešel byste k rozhodné části řeči, k jejímu konci a promluvil o tom, jak pokračoval admirál Denice? Obhajce Rosenbergův přistupuje k mikrofonu. Podle německého práva, německého trestního práva, svědek musí říct si vše, co o věci ví. Jestliže je tázán na řeč velkoadmirála Denice, pak nesmí, alespoň podle německého práva, vypočítat ty věci, které podle mínění prokurátora jsou nepříznivé obžalovanému. Věřím, že tento základní princip platí a že, jeli svědek vyslýchán v tomto procesu, bude platit tatá zásada. Předseda. Tento soud se neřídí německým právem. Když jsem řekl, že soud si nepřeje slyšet celou řeč admirála Denice, to je vše. Obhájce. Prosím za odpuštění, neslyšel jsem celé vysvětlení. Předseda. Řekl jsem, že tento soud není vázán německým právem a že jsem už jednou prohlásil, že si soud nepřeje slyšet od svědka celou řeč admirála Denice. Kterýkoliv obhájce bude moci podrobit svědka křížovému výslechu. Vaše intervence je tedy zcela zbytečná. Lord Justice Lawrence dovede i svým mírným hlasem zarazit sebe horkokrevnějšího řečníka. Proto za malou chvíli, jakmile Denisu v obhájce přišel k mikrofonu, dodává mu prezident mysli. Obhájce porozumí, že to, co jsem řekl doktoru Tomovi, nesměřovalo k omezování křížového výslechu. Šlo jen o úsporu času. Soud nechtěl slyšet nedůležité části řeči obžalovaného Denice. Vám je dovoleno ovšem klást otázky, jakékoliv si přejete. Svědek praví, že se v zajetí v Anglii dověděl, že jeho kamarádi byli odsouzeni v Hamburgu k smrti pro vraždu trosečníků a že se přihlásil ke svědectví o Denicovi řeči, aby jej zachránil. Byli však již popraveni.